Tak samozřejmě, myslím, že z kluku jsme tohle nikdo nečekal, ani nikdo z diváků. A jako je to neskutečný pocit, úžasný. Jsme moc rádi všichni. Tak jak hodnotím zápas? To se určitě ptejte radši kluku než mě, protože kluci dneska odvedli neuvěřitelný penzum práce, věřili tomu od začátku. Prostě to, co jsme si řekli, v podstatě plnili jenom místama, ale to je ta neskušenost a takový těžký zápas jsme prostě neodehráli. Samozřejmě to velký vítězství pro nás, jsme nováček soutěže, ale vůbec tu výhru nechceme přeceňovat. My máme úplně jiný cíle, než má samozřejmě Nymburk. To znamená, že pro nás je to pouze jedna fantastická výhra, ale my těch výher potřebujeme víc, aby jsme se v klidu soutěži zachránili nebo se posunuli do skupiny A1. Takže je to v podstatě jedna dobrá výhra. Samozřejmě nad Nymburkem je to fantastická, to se nepovede někomu, kdo hraje 8 let proti Nymburku a nepovede se mu vyhrát. Takže my jsme strašně šťastní za to, ale nějak to nepřeceňujeme, protože to je pro nás další body do tabulky. Já si myslím, že dneska není moc co hodnotit. Se vším respektem k týmu Slavie, nevím, jak víc trapně se můžem cítit, za mě to je obrovská ostuda, neomluvitelný, to, co jsme předváděli na hřišti, dá se říct po celý zápas. Nevím, asi vám neřeknu jednu příčinu, ale celkově ani nechci říct přístup k tomu zápasu, ale můžeme říct, že dneska nám nepadlo, ale pojďme si říct, že tady tu výmluvu můžeme používat, ale já ji nemám rád. Takže když nepadne z dálky, tak musíš najít jiné řešení na to, aby si dal koš. Jo, nakonec jsme dali 71 bodů, myslím si, že 5 minut dokonce bylo 56, což neměli jsme problém v útoku v minulých sezónách. Nechci nic svádět na nikoho, na trenéry, na to, myslím si, že hlavní vina samozřejmě je na nás s tím výkonem, který jsme předvedli. Nemyslím si, že na takový úrovni, jaký bychom měli být konkurenceschopní v Champions League, tak v obraně dneska 1-1 si myslím, že každý udělal chybu takovou, kterou by neměl dělat ani v dorostu. A nevím, no. Budu se asi teďka stydět víc na ulici, protože, jak říkám, se vším respektem ke Slavii, která podala dneska excelentní výkon, tak přece jenom je to nováček ligy. My máme status nějakého 18-násobního šampiona a podle toho by to mělo nějak vypadat. A dneska to rozhodně tak nevypadalo a nevím, jestli jsem se někdy takhle v životě basketbalovníci cítil trapně a nechci říct poníženě, ale ostuda. A co teďka s tím dělat, tak to uvidíme, nicméně trápíme se v útoku, nejsme schopni si vytvořit lehký střely, strašně se nadřem na ten koš. Ano, všetně jsme se bavili, špatný systém, něco, toto, tamto, ale toho můžeme najít spoustu důvodů, nicméně tady ten výsledek nezměníme. Ještě jednou řeknu to, jednou za mě je to obrovská ostuda a myslím si, že máme co dělat, aby jsme to odčinili a mohli se podívat sami sobě do očí. Zatím se chci omluvit i všem fanouškům, který nás přijeli podpořit. Všem, kteří se na to dívali, samozřejmě pro basketbalovou veřejnost super. Ale za mě odporný výkon a doufám, že už se to nebude nikdy opakovat. First of all, I want to apologize all fans and sponsors and everybody. You can translate that, no? Okay, no problem, sorry. It's shame, really. I respect opponent team. They fight, they won, they deserve winning. There's no talking about that, but our performance is under any critic, you know, and I take big responsibility for that. Probably I do something wrong. We have to play better anyway.